Nějak nestih. Tak, ty vole, to je nahlas. To je moc nahlas. Ale snad dobrý. Uvidíme, když tak to slumím, ten mikrofon. Tak, ještě jednou teda čus, pokud jsem neřek. Teď úplně nevím. Zdravím vás. Dneska to bude spíš zase tady jenom takový pokec, protože na hraní to nemám moc připravený teď. Vzhledem k tomu, že jsem před nedávnem musel přeinstalovat počítač na desítky, pak ještě jednou, protože jsem tam měl nějaký virus, jsem chytil a korona to nebyla, tak jsem musel přeinstalovat znovu jakoby Windowsy a tím pádem nemám nic pořádně připraveného, ale určitě se budeme mrknout, co se děje, tak nějaký novinky samozřejmě jsou a udály se. A my se právě půjdeme mrknout na to. Tak začnu teda tím, co vidíte, zrovna právě probíhá 3D tisk druhý verze Mistrálu, který vlastně minulý týden doputoval do Chmelařského muzea. Nevím, jestli rychle tady najdu fotky, spíš tady ve foťáku na kartě. Já už jsem to teda ukazoval minule, ale můžeme se na to mrknout ještě jednou. Tak. Tuhle tu kartu vytáhnout, tuhle tam vložit. Tak doufám, že si tady tu kartu zapomenu dát do kamery, hnedka ji tam radši dám. Protože zítra, o tom se budeme bavit dál, a zítra živitelka, to je jasný. Tak, teďka si tam dám kartu. Měný disk. Fotky. Takže Mistrálek. A tadyhle ta první verze teda vypadá takhle. Není to úplně ještě právě ideální, třeba ty sloupky byly moc široký, tentokrát už jsou stenčený. Ta nosná konstrukce vlastně toho rámu, už i dveře jsou trošku jinak udělaný, blatníky, všechno prostě už jedu trošku jinak, i ten rám už vím konečně jak vypadá, takže i rám jsem přizpůsoboval. A bude teda celý Mistrál vlastně vypadat malinko jinak. Já to tady můžu takhle ukázat. A, takže takhle se pomalu předělává, aby to mělo nějaký takový skoro reální rozměry, jakoby samozřejmě zmenšený měřítku. Ale furt to musí být trošku zesílený, protože je to 3D tisk na klasický 3D tiskárně, takže samozřejmě nemůže být klasický. Člověk bude se podívat na chmele do Kounova, ale jestli tam máš nějaký přístup, tak určitě není problém. Já bych klidně se zastavil, pokud máš nějaký tam známý nebo příbuzný nebo tak někoho, kdo s tím nebude mít problém, abych si tam mohl třeba něco natočit, nafotit, tak klidně přijedu. Dneska jsem jezdil tady po okolí, byl jsem ve Stekníku, byl jsem v Libišicích, kde jsem ještě byl. Ještě někde jsme byli. Jsme byli na Tuchořice, na Třeskonice, na Klůče, Klíčkov a takovýhle. Tady takhle po tom okolí jsem prostě jezdil. Ale určitě není problém. Pokud říkám, zařídíš nějaký jakoby pohyb tam, tak klidně se rád zastavím a něco ti přivezu třeba. Tak. Jo, jedu zítra na živitelku, no, nebo jedeme. Určitě, jinak čau, zdravím všechny nově příchozí, čau. Tak a o tom se budeme bavit potom dál, klidně, já teď chci jenom ukázat, co je vlastně novýho na Mistrálu. Pak teda, až ten model bude hotový, tak prakticky kabina zůstává pořád stejná, tady se nic nemění. Tam vlastně jediná změna tak je v tom předku tadyhle, protože u klasický nějaký 77, tak tady to musí být takhle jakoby vyříznutý kvůli bloku motoru nebo respektive převodovce. Jo, takže
Takhle momentálně to vypadá. A jenom jsem chtěl říct, že až bude ten model vlastně hotový, tak kdo bude mít zájem, tak bychom se mohli klidně domluvit, že bych to mohl někomu vytisknout jakoby zakázku. Samozřejmě bychom se domluvili na nějaký ceně, ale počítejte s tím, že úplně levný to není, protože je s tím docela piplačka. Teďko to tisknu díl po dílu, jak to vzniká tady, jo? Takže samozřejmě to trvá díl. A teďko momentálně se tiskne tohleto. A to jsou vlastně přední zadní náprava, musím to mít takhle rozpůlený, aby to vypadalo trošku hezky. Tak jsem je musel rozpůlit, každá půlka se tiskne zvlášť, pak se to slepí. A pak teda do těch držáků. Myslím, že na Mistrálu je přední náprava pevná a zadní kyvná, tak to musí být udělané takhle. Jo, ale bude to mít nějaký takový reální prostě věci, například tady zvedání té nádrže. Sakra, co se děje? Tak, zvedání takhle té nádrže. Jo, s tím, že tady vzadu potom bude samozřejmě normálně ten ventilátor a tak, ale bude se to dát také zvedat a budete vidět vlastně motor. Tak toho bych chtěl docílit a potom teda 72, 77 by měly být plus John Deere verze, takže nějaká ta 2400 John Deere a tak podobně. Takže takhle. Já tež. Ale známý tam nemám a zařídit bych to nemohla, ale mohl bys se zeptat nějakýho traktoristy a tak. No, tak právě to je ten problém, já tím směrem jakoby teďko nepojedu kvůli třeba tomu chmelu, protože švagrová momentálně se synovcenty jsou taky na chmelích. Kvůli tomu tam jakoby asi pojedu, ale jako abych jel jen tak prostě do Kounova a právě neměl nic připraveného předu a musel tam zjišťovat, jako jestli si tam můžu někde něco natočit, nafotit, tak to je takový moc dlouhavý a tolik času zase prostě já to nemám. Ale jako jinak díky za nabídku. Mohl bych se zeptat, jestli nevíte, jak je to se Season Passem, když mám FS22 předobjednanou na Steamu. Season Pass je služba, kterou vlastně ty hry přináší jakoby na sezónu, ale není to ta sezóna, kterou si představujete ve hře. Je to sezóna, je to prostě 12 měsíců. Jestli zaplatíte nějakých, já nevím, 77 euro nebo za kolik to teďko mají, můžeme se jít podívat. Tak, tadyhle, přejít, 37, jenom 37, já myslím, že to bylo 77, nebo tak nějak. Aha, tak jsem se někde uhlídnul, ale já jsem myslel, že jsem viděl 77. No, každopádně je to... No každopádně je to tak, že vlastně si zaplatíte ten season a season pass teda a máte vlastně k dispozici potom tři jako vlastně DLCčka menší jakoby a pak jedno takový to velký, jo, jak je vždycky třeba platinum nebo gold nebo tak. Samozřejmě to se určuje, jaká ta edice je, tak se určuje podle prodeje. Když je hodně prodávána, tak je platinová, když je míň, jako byly 15, tak je jenom zlatá třeba. Jo, takže to je určený podle toho. A ten Season Pass je vlastně, že oni vám tu hru jakoby půjčí na rok. Jo, nevím teda konkrétně, jestli se to týká tadyhle to. Se mi zdá jenom divný, že to je jenom čistě na ty další DLCčka plus to, protože já jsem to někde viděl za 77 Eček, ale teďko opravdu vůbec nevím, kde to bylo. Počkej, buj now. Jo, tady. Jo, takže to je čistě jenom na ty DLCčka. Takže vy si předplatíte ty DLCčka, ale já mám pocit,
že tady je to uvedený, že vlastně první balík těch modů DLCček tak vyjde vlastně zima 2021-2022, takže znamená, že někdy na konci roku by mělo být první DLC vydaný do Farming Simulator 22. A další potom je na jaře, takže dejme tomu březen, duben, květen, někdy v tom období. A další potom v létě, chtěl jsem říct v summeru. Takže evidentně tadyhle ten season pass tak je dělaný jenom na hlavní DLCčko, což je, si myslím, že to bude zase říjen listopad 2022. Protože tak nějak to vždycky vychází, kdy oni vydávají takový ty gold edice, platinum edice a podobně. A to je většinou po roce, kdy ta hra je venku. Tak oni vždycky podle těch prodejů udělají tu konkrétní titanovou, platinovou, zlatou, stříbrnou, měděnou a takovouhle verzi. Jo, takže to budete mít vlastně až za rok, když si to teď zaplatí, tak to budete mít až za rok dostupný. A jinak tadyhle ty mody postupně jak se budou objevovat. Jo, takže takže tadyhle ten season pass, ne klasický season, ale season pass, tak je jenom o tom, že vy si to dopředu vlastně zaplatíte a už se to nebudete muset potom platit znova. Budete mít totiž jakoby přístup k těm modům jakoby pořád, jo. Tady u toho si myslím, že asi to bude pořád, tadyhle to. Nejsem si teď úplně jistý, jak to právě je, ale klasický season pass, jak funguje, což je právě tohleto, tak je jednoroční vlastně balík. Jo, vy si to vlastně zaplatíte, tady je 77-78 euro a tu hru můžete hrát rok. S tím, že budete mít k dispozici všechny vlastně ty DLCčka, o kterých jsme teď mluvili, jakoby to první v zimě, další na jaře, další v létě a pak vlastně je to platinový, ale to máte jenom na rok. Jo, takže vy si zaplatíte tady těch 78 euro a budete to mít rok tu hru. Takže to už si myslím, že je lepší, já třeba když nevím vždycky, jestli se budu vracet k nějaký hře, občas se vrátím třeba ke 13, tak mám radši prostě tu krabicovku a nemusím se spoléhat na to, že budu muset to někde stahovat a nevím, jestli ten link bude funkční a tak. Tak tadyhle to vlastně máte jenom propůjčený, jo? Takže po roce goodbye, musíš to zaplatit znova zase. Jo? Tady přece jenom u toho je to lepší, že to máte jakoby v uvozovkách na furt. Takže takhle je velký season pass, kdy to máte vlastně na rok. A pak je tadyhle ten, ale já si myslím, když jsem si právě úplně jistý, tady to je předobjednávka. A jak oni to budou mít, a z toho hodím do češtiny, když z toho vylejzají fakt bludy. Přijíme vlastně největší hru, věci více obsahu, když si můžeme užít season pass. Vám poskytuje přístup ke všem plánovaným rozšířením her, plním co je dání. A jasně, tři balíčky, či rozšíření za hunty. No právě, že nevím, jak oni to budou mít s tím, protože jak říkám, klasický season pass funguje tak, že si ho, že zakoupíte vlastně, nebo zaplatíte tu hru a máte ji na rok prostě, jo. A když vás omrzí ta hra, tak prostě, co, tak jako jste si zaplatili, dohrajete a nazdar, už to dál neplatíte, že jo. Takže takhle by to mělo fungovat, ale nevím právě tady hele, konkrétně u toho, jak to je. Tak, jdu na chat. Ten season pass by měl jít zakoupit jenom čistě na Farming Simulatoru. Ale i když třeba konzoloví, tak ty budou si myslím koupit i na tom Microsoft Storeu. Třeba co se týká Xboxu. A možná, že to bude i na Steamu, protože nejsem si úplně jistý, ale pokud vím, tak původně to bylo tak dělaný. Vím, že oni teďko tím, že vlastně Focus opustili,
tak těžko říct, jak to budou šířit, jestli to budou mít jenom přes ten svůj web, ale i tak by to mělo fungovat. Jo, tam jako dobrý Steam, někdo ho využívá víc, někdo míň, já třeba skoro vůbec. Momentálně myslím, že ani nemám vůbec nainstalovaný, ne, co od té doby, co mám desítky, pak to tady máme, chrán účtu. Jasně, to potom pořešíme. A od té doby, co jsem přeinstaloval, tak zatím nemám Steam vůbec nainstalovaný, já Steam využívám úplně minimálně. Určitě by se to mělo propojit, víceméně tadyhle ten Season Pass je, jo, je to tady, průkaz na jeden rok, aha, už jsem si toho všimnul, tady nahoře. Takže tady těch 38 euro, když si zaplatíte, tak to máte taky jenom na rok. Takže prakticky, to je docela blbě vymyšlený, jako. Vemte si, že tady to vyjde v létě. Tady to vychází většinou na podzim. Jo, a tady ten je na rok, takže to si moc nezahrajete. to mají vymyšlený nějak divně, jako. Ale každopádně já kupuju vždycky krabicovky a všechny vlastně rozšíření. Většinou i s originální hrou znova. Třeba Farming Simulator 19, tak mám třikrát originální hru. Nebo základní hru. Ale většinou to jde propojit s tím, že když máte Steamovou základní hru a zakoupíte si k tomu nějaký dodatek, tak máte to tam, ale nemáte to na Steamu. Máte to čistě jakoby v počítači, ale vlastně když pustíte Steam, normálně Farming Simulator na Steamu, tak se vám to tam objeví, ty DLCčka. Tak, čau. Ahoj Joši, co říkáš na to odkamenování polí? Jo. Já si taky myslím, že ten Season Pass se nevyplatí moc. Nevím, no. Je to pro někoho, kdo třeba si není jistý, že to bude tak jakoby často hrát. Asi, nebo já nevím, jako co si o tom mám myslet. Za mě fakt taky zbytečný, no ale tak asi mají svoji nějakou strategii, která třeba přinese nějaký bonusy pro ty lidi, co si to objedná. Tak, určitě jdeme mrknout dál, co se týká FS22. Já jsem sice chtěl řešit ještě něco jiného, ale můžeme jít na to mrknout. Aha, to přemáčknu. Aha. Já budem totiž psát. Tak, dáme tam Simulator 22. Evropská mapa. A tady Syneček už streamoval. Syneček už streamoval. Takže tady to máme, už jste to určitě viděli, já jsem na stránkách dával nějaký překlady a plus ještě nějaký moje postřehy, buď to jsem to zatrhával červeně, nebo jsem tam dopisoval přímo. Takže to si můžeme určitě říct hnedka na prvním úplně screenu, že prostě jasně patrný, že to je inspirovaný prostě buď italskou nebo francouzskou jakoby kulturou, architekturou a tak podobně. Pak samozřejmě blíž se dozvíme, že to je Francie. Blíž se dozvíme potom, že je to... že je to Francie. Ale to vlastně až je potom jakoby v tom textu dál, takže takhle je, za mě je to takovej mix prostě Itálie, Francie. A co se mi třeba moc nelíbí, tak to jsou ty stromy. Nevím, jestli to má být borovice, ale tadyhle ty jsou trošku divný. Co se mi líbí hodně, tak to je, že ve vodě jsou konečně odrazy. Jo, ale nevím, pořád nevím, jestli se budou odrážet vozidla, protože ve Farming Simulatoru 15 mám tušení, že se taky jakoby něco odráželo ve vodě, ale vozidla, vlastně nebo most, respektive takhle jak je tady, tak nebyl vidět, ale ty auta vlastně se odrážely, jo, takže auta se odrážely. Tak Epic Games je past season z DLC do Sonora, ne, na rok, nebo jak to na furt. Ne, season, proto se to jmenuje Season Pass, to je jakoby normální pass,
prostě, jo, co máte, když jedete do zahraničí, tak máte taky nějakou omezenou platnost. A tady v tom je prostě season pass, jakoby sezónní pass, máte na 12 měsíců. Vy si tu hru vlastně jakoby půjčíte, jako kdybyste šli do půjčovny her, tam si to zaplatili vlastně na rok tu hru, měli jste ji půjčenou a pak jste ji po roce prostě vrátili, jo. Takže nějak takhle to vlastně funguje. Co chmele, hoře sedli u rakovníka. Hele, určitě se jakoby pojedu podívat po Rakovnicku. Mám trošku plán se jít podívat i na Litoměřicko, ale nevím, hele, jak to vůbec dopadne, protože teďko mám trošku jiný starosti a fakt netuším. A tady Meďané. Tak, teda, jak jsem říkal, první teda záběry, určitě dobrý. No, co jsem to říkal, nazdar happy. Jsem to říkal, že to je vlastně vůčený jenom. Tak, jedem dál teda. Tadyhle zase tradičně to okolí není úplně nějak moc zatravněný. Snažili se to prostě dělat na jednoduchost zase, aby si nemohl někdo stěžovat, že se mu to seká, laguje a tak podobně, tak prostě tady nějak extra plevely nebo zbytečný křoví a tak nenajdete. Je to hodně, hodně takový čistý, takový prostě nějaký, jakoby. Docela zajímavý je tady ta stopa. Tak, tady vidíme teda první nějaký pohled, oni tam o tom psali, o tom hradu, že je v půlce vlastně v půlce té mapy taky nějaký hrad. A že to takový tentokrát udělaný takový ty zajímavý věci, jako že jsou postrkaný různě po mapách, takže je dobrý nejenom farmařit, ale občas vzít prostě auto nebo traktor a jen tak se projet a jen tak kouknout prostě po té mapě. Žádné půjčení, ty si prostě zaplatíš DLC dopředu. Ne, happy. No, nevím, hele, tam, jak je to uvedený. Kurně, kde to je? Počkej, teďka nevím, no se, kde to je. Tadyhle ten balík, která si myslím, že jenom prostě na rok. A pak byl ten season pass, ale někde je teďko. Ale teď přece takhle to fungovalo na Steamu, ne? Máš to navždycky, jo? Jo, ale já mám takový pocit, že na tom ne, na Steamu to bylo dělaný takhle, ne? Že tam se ti to... tam jsi to měl normálně hratelnost jakoby rok, nebo hrát z toho rok. A potom ti to vlastně jakoby odebrali. Stejně to bylo vlastně na Originu. No, tak jedině tak, no. Ale já vím, že na Originu bylo něco podobného. Tam byl vlastně season pass na Sims 4, kdy oni ti vlastně propůjčili ty DLCčka na podobu jakoby jednoho roku nebo jednoho měsíce. Tam jsi si vybral vlastně na jak dlouho to chceš. Tak OK, tak aspoň jsem o něco chytřejší, ale jak říkám, já season pass mám zažitej takhle. Dobrá. Takže tady máme, popadem dál, tady máme ten hrad vlastně, o kterém tam píšou, že je vlastně v centru toho dění.
A tady je to třeba vidět na té vodě, že odrazy už trošku pořešili, že tentokrát už voda se nebude chovat tak, jak má. I když pořád to není takový to, že když tam zajedete, tak to začne dělat vlnky. Tak tady asi to bude furt jako takový to zrcadlo, taková ta deska prostě, která nebude reagovat na to. No samozřejmě. Tady máme lodičky. A jak jsem říkal, ta architektura prostě odpovídá zrovna tomu, kde to leží teda. Docela zajímavý tam bylo vlastně to, že vlastně můžete vypnout vlastně ten season. Takže když tadyhle nebudete chtít hrát vlastně s tím sněhem, protože to samozřejmě odpovídá víc jakoby tomu jihu, kdy tam sníh není, tak nebo jeho míň, tak samozřejmě si ten sníh můžete klidně vypnout u toho. Takže asi nevím, já jsem to pochopil tak, že si budu moct vypnout normálně ten. Že si budu moct vypnout normálně jenom sníh, ale sezóna pojede dál, jestli je to takhle myšlený, protože oni to tam nenapsali, že můžete vypnout takoby sezónní období, ale že můžete vypnout sníh jenom. Tak, pak tady ukázali teda samozřejmě nějaký ty nový stroje, ukážu, čím Max zůstává pořád. Takže v mase toho Triona. Tady samozřejmě John Deere zůstává, nějaká ta devítka. Kun tady je nový, víš, jak je to označení, CH770 nebo tak nějak. Na toho se těším na živku, jo, 770. Na toho se těším na živku, až se na něj podívám a samozřejmě na toho Triona, jestli tam bude. Balíčky. Tady to se mi taky moc líbí. Já jsem zvědavý, jak ty zvířata tam jsou zakomponovaný. A hlavně, jestli tam budou jenom ty srny, nebo jestli tam budou i třeba zajíce a tak podobně. A jestli budou statický, jestli budou stát jenom na místě a budou mít nějakou animaci, nebo přece jenom trošku někam popoběhnou. Takhle to bylo dobrý, myslím, že v sedmnáctkách. Sedmnáctkách to bylo. Jo. Že tam byly nějaký ty z té ruský mapy. Že tam byly třeba hadi a tak podobně. Takže tohle by mohlo být taky zajímavý. Samozřejmě Poncí zůstává. A štěpkovač. Neznám ani tu značku, tady tu. A dřevo moc nedělám. Soubra? Kobra? Kobra. Soubra, kobra. furt hnusný vlak zůstává. To jsem psal na Facebooku. Oni nemohli udělat, když už udělali pěkný jakoby dopravní prostředky na silnici, tak proč neudělali ten vlak, proboha. Tam nechali tady tu hrůzu zase. Combine Class Trion je větší než Lexion. Já si myslím, že jsou stejně velký, ne? Já myslím, že jenom má novou technologii. Jako popravdě já jsem potom nepátral, já jsem jenom zvědavý právě jak bude vypadat, jestli tam bude mít otevřený bok třeba, tak prostě jestli bude něco vidět. Nový zvuky padání dřeva. A tady se vlastně dostáváme na vinici, kdy bylo taky psaný vlastně, že budete muset dávat pozor. Jo, mimochodem, na ty arzety jsem taky zvědavý. Podle jakého klíče to tam bude udělaný, že se budou objevovat. Jestli se bude dát nastavit úplně celá SPZ nebo RZ. A hlavně tam bude muset být teda jakoby jich víc, protože když to vezmete logiky, tak vlastně tady je sice Evropská unie, to je moc hezký, SPZ nebo RZ máme všichni stejný, ale mimo Evropskou unii, tak ty RZ už jsou zase jiný a v Americe jsou úplně jiný.
Tak jako podle jakého klíče prostě to budou dělat, nebo je to dělaný, to mě velice zajímalo. A samozřejmě si myslím, že to půjde i nějaký, pardon, nějakým způsobem změnit. Protože jelikož je to vlastně konfigurace, tak si možná budeme moct navolit jakoby úplně svůj design nějaký. Tak zdravím, čau čau. Tady to mě taky docela překvapilo, zrovna jsem nedávno jsme se o tom bavili, že tady to je na 4000 litrů a táhne to tadyhle ten malej fendík, co to je 200, 209, 207, tak něco takového. Tak jako 4000 litrů, to je docela mazec. Tam, tady máme New Hollandiáka na sběr. Pak už tady vlastně ořezávání starých šlahounů vlastně toho vína, což bude taky dobrý, protože de facto u chmelu to funguje podobně. Jo, tam vlastně zůstává ta babka vlastně v zemi, která si taky ořezává. Tady máme Zetora, zajímavá značka. Zetor C, krystal 170. Na co si to vinic musí na obzor? Jo, já jsem to nedořekl. Vlastně ty sloupky jednotlivý tak mají kolize. Takže když se tam blbě najede s tím očesávačem, jo, tady vlastně tu tyčku musíte mít furt mezi tím. Jakmile prostě ji budete mít mimo, tak se prostě narazíte do toho, anebo s tím traktorem. Jakoby kolama do toho třeba můžete narazit a tak podobně. Jo, bude to mít normálně kolizní, takže to bude zajímavý a prakticky, jak říkám, hodně společného s tím chmelem. A tady se dostáváme vlastně už potom na to pole, kdy myslím si, že ten výnos bude asi, na ten výnos to bude mít vliv. Prostě ta kamenitá půda. Když se objeví takhle někde ty kameny, tak bude potřeba je asi vyndat. A vůbec bych se nedivil, kdyby po nějakých třeba těch 3 sezónách se tam objevily ty kameny znova. A ještě mě zajímá, co s těma kamenama potom, kam se budou vyvážet. Jestli to bude zpracování jako další, že bude třeba nějaká fabrika, obalovna třeba, kde budou dělat asfalt a vy to tam budete prodávat. Tak pak tady máme teda už ukázaný season, kdy tady na té střeše se objevuje ten sníh trošku divně, tady v té části. Jo, je to takový spláclý, nevím. Jasně no, nevím, co si zaplatíš. Čau čau. Na ty vinice se těší, doufám, že tam bude vdělávání těch vinic, že bude potřeba projet diskovou mulčovače. Jo, to už tam bylo ukázaný, metane. Teďko popravdě vůbec nevím, jestli ty obrázky mám. Pupupu. Počkej. Zálohy. Web 22. Já asi nemám, ale. Hlavně, že mám tady tolik obrázků, ale zrovna to, co chci, tady nemám. Ale když se půjdu podívat na Facebook, se nemůžu nespomenout, ale no, uvidíme, jak to bude s těma kamenama, no. DJ. Jak se jmenuje ten americký ten, ty ambasador?
Ty krása, já jsem to úplně zapomněl. To bude typitný řízeček. Co, jaký Beďa? No jasný, jo, co dál s těma šutrákama, jak říkám, je nějaká obalovna nebo to. Ty, jak se jmenuje? DJ. Ale ty vole, normálně nevím. Simulator. To je on. Amerika. DJ Guham. Guhim. Ne, jsem chtěl Facebook. DJ Guham. Jo, dík, máme dvě, já už jsem si to našel. Dejme si to přesně ono. To je jeho profil, jo, je to jeho. Ale on má docela informace, jako fakt, že tam se na něj hrabou ostatní ambasadoři. On ty informace prostě má a dává je tady. Jo, ten prostě se s tím vyhraje. Udělá takhle video, kdy dá prostě ty nové informace. Jo. To je podle mě ambasador tak, jak prostě by se měl chovat. Jo, prostě představovat takhle nové věci. A ne prostě to, co známe. Tak, ale já nevím, o to tady asi není zrovna v tom videu. Koukám. No nicméně prostě tady je to ukázaný a já jsem myslel, že to je Dondi a tadyhle to není, je to nějaká jiná značka. On to měl někde dál asi, bude to nějaký starší článek, že tam měl vlastně i obrázky. A to vlastně ještě novinka, teďko někde jsem ji zachytl, že je tam nějaký hnojivo K+, něco. K+S nebo něco takového, úplně jsem tomu nějak nevěnoval pozornost, protože si myslím, že to není asi až tak moc důležitý. To spíš věnuju pozornost těm strojům a konkrétně těm mapám a tak podobně. Ale teďko opravdu nevím, kde to vůbec je. No je to něco jako podrývák, no, ale jezdí se normálně prostě v těch lajnách vlastně toho té vinice. Jo, takže je potřeba tu trávu odstranit a posekat to tam, zmulčovat a tak podobně. Tak samozřejmě přichází potom teda sníh. Tohle ta textura se mi vůbec nelíbí. Konkrétně mě jakože osobně, tak to je pěkný hnus teda za mě. Nevím, tohle to se jim teda nepovedlo za mě. Jako veškerý ty potom obdělaný půdy, zoraný a nevím co ještě, tak to je hezký, ale tohle to je prostě hnus. To je jako koberec, kdyby tam byl položený prostě. A to už se blížíme vlastně ke konci, když už třeba to víno z toho padá. Vadrštet. Ferguson. Ale prakticky ty značky se jakoby tak nějak pořád opakujou. Tak, takže jsme se projeli 22. Co je Škaradej? Kde je Škaradej? Tak, to jsme si projeli tohleto. Já jsem se chtěl mrknout teďko rychle
na tu živku. Co je tam novýho? Za mě živitelka. Do čuvu. Ječík si Budějovic, myslíš. Zítra, pokud bude aspoň trošku nějaký počasí, protože přece jenom to mám nějakých 200 km. Takže určitě jedem, ale jak jsem říkal, pokud ráno bude prostě hodně pršet tady u nás, tak na to kadím a nikam nejdu. Je hnusná, no. Chtěl jsem se podívat, co je nového. Výstaviště České Budějovice. More. Nic jo. To divně, ne? Já to je událost, ale. Jak se normálně země živí. Nic? Delta. Nechci událost. To mají stránky. A oni to mají prostě jako to. Prostě jako výstaviště. Mám se, že budou nějaký nový fotečky. A nic moc. Tady je teda pár jiché. Těším se na ty Zetory. To by mělo být zase v tom pavilonu Z. Ale hlavně i před nima, protože co jsem koukal, tak vlastně skoro všechny ty nejnovější vlastně Zetory tak jsou vystavený tam. Zrovna co bude uvnitř. Ale letos by mělo být zase zpátky takový to retro, kdy tam budou ukázány nějaký starší stroje. Já vím, že předloni tam toho bylo málo, ale předloni 2018, tak těch starých strojů tam bylo hodně. Nebo tak nějak jakoby přiměřeně. Ale bylo jich tam dost prostě. Ale 2019 tak tam jí bylo fakt pár jenom. To se dalo na prstech jedné ruky možná spočítat. Kde je soupis vystavovatelů? Normálně na stránkách. Myslím, že to je zemneživitelka.cz. Jo, .cz. A tady je pro návštěvníky. Nevím, jestli to bylo pro návštěvníky teďka, počkej. Jako takhle, oni asi nemají napsaný, kde se nachází konkrétní jakoby ty, ale seznam vystavovatelů je tady. Jo, ale myslím si, že oni nemají prostě určený ty místa. Ne. Ani to tady nějak označený vlastně není, no. Tady jsou jednotlivý ty plochy. Pamatuju si tady to je jako strašně dlouhatánský, když se díváte po těch strojích prostě, než projdete od toho pavilonu Z vlastně k tomu hlavnímu vstupu. A pak ještě po druhé straně, tak to je strašně dlouhatánský, teda. Jsem zvědavý, jak to bude Verunka zvládat. Takže takhle živka teda zítra. Jsem se chtěl podívat na ty fotky, ale ukázal jsem, že stříhali ovce, to jsem viděl to video. A pak tady vlastně myslivodství a lesy České republiky. Vlastně zahájení a tak. No, uvidíme. Necháme se překvapit. Že není stream z živitelky. To asi dlouho nebude, se myslím. A ono, hlavně tam by musel být někde rozmístěný ty kamery a musel být asi navíc jakoby místech. Já teda musím připravit kamery, foťáky a uvidíme, no. Říkám, když bude ráno pršet hodně, prostě tak na to kašlu a pojedem třeba až v pondělí nebo nevím kdy. Možná v neděli. Uvidíme. Takže takhle, co se týká živky a teďko vlastně ještě, co jsem chtěl probrat, tak je Farming Simulator 19. Za poslední týden, nebo když jsem streamoval, tak vlastně bylo to přidáno pár nějakých modů,
Za prvý teda opravený krtek, už se nepropadává do země. Je tam možnost teda vybrat tři konfigurace, a to vlastně, tady nikde asi není, ale bez kol, prostě bez tady těch opěrných, pak s tady těma opěrnýma kolečkama a pak s válcema vlastně drtícíma, drobícíma. Jo, takže krtek už funguje normálně, toho jsem sestavoval nedávno na streamu, tak tomu se nějak víc vracet nebudu. Kolize teda pořešená, otestovaná. Co vlastně ještě teďko bylo updateovaný, tak to je plaťák, jestli ho najdu tady. Ten měl problémy s těma světlama, že když se vlastně koupila konfigurace se světlama, tak i když byly vypnutý, tak vlastně byl odraz pořád na zemi od světel, od brzdových koncových, od koncových, který vlastně furt jakoby svítili, protože nebyly zapsaný. Takže plaťák je taky opravený. No a pak nám tady vlastně přibyly mody od Lukáše. Nevím, kde to je, ale... A tady je Tatra. A vlastně to MDVčko. To myslím tak nějak jakoby jediný, co se týká tadyhle těch modů. Ale o tom jsem mluvil, o tom MDVčku, já už teďko nevím, protože to je docela dost zpátky, jakoby. Tak, nazdar, zrovna, hele, já o vlku a vlk za vrátky. Tak, já teda teď momentálně nic připraveného na modhub nemám, i když teda mám tady dva mody, který dokončuju a chtěl bych je tam nahrát během příštího, maximálně za 14 dní asi spíš, protože to nemám ještě natexturovaný, ale jinak tak nějak jakoby funkce už by byly. Zatím furt nechci prozrazovat, co to je, ale bude to jeden z modů, který se převádí už z dob asi Farming Simulator 11. A jsem si řekl, že už teda by si zasloužil nový kabát, takže jsem se do něj pustil, i když to není úplně 100% tak, jak by to mělo být. Jo, protože tam spousta věcí je krytejch pod nějakým krytem. Jakoby ta funkce tam je, nebo respektive ta animace je tam vidět, ale ta animace je prostě jinak, než by měla být v reálu. Já řešit to nějak nebudu. Já jsem posílal update na Combine, že by to byl gigl. A další třeba, myslím, že třeba šupleru, ne, to by mi asi neprošlo, ale bych jim to poškrábal ještě, teda by řvali. Až tam uvidíš manipulátory Merlo, tak to jsou moji známí. Tak ono, Merlo se prodává docela jakoby na hodně distributorských jakoby místech. A vím, že třeba zrovna agroobchod Nový Strašecí, tak ty je prodávají. A samozřejmě prodávají se na víc místech, většinou je to spojený se známýma nějakýma značkama traktorů, také na těma známějšíma. Tak. Jedete někdo jinak taky na živitelku, nebo ne? Nebo na to prdíte? Tak to je tohle. Jinak, co jsem ještě chtěl, tak díky za nákupy v partnerském programu. Když vlastně jdete... Sorry. Když vlastně jdete tadyhle na stránky, moment, si musím tady přehodit, na stránky ZD Everky, úterý, ta tras 148 už je. Zametacího robota jako byl 17. Já myslím, že jo, že už je, ne? Takový ten, co čistil kolem toho. Tak, jinak tady, když vlastně půjdete na stránkách, tak si vyberete tady třeba Farming Simulator 22. A
když vlastně nakoupíte přes tady ten odkaz, tak vlastně podpoříte vlastně web a podpoříte celkově jakoby ne mě, protože ty peníze já je vždycky otočím, ale podpoříte vlastně rozvoj celkově ZDVRky, protože ty prašule většinou se otočejí do něčeho jiného. Tentokrát letos jsem chtěl taky koupit lístky na živitelku, jenomže tenkrát to dopadlo dost blbě, že, nebo ne dost blbě, ty výhry samozřejmě, nebo ty lístky byly doručený, ale byl problém v tom, že on to stejně nevyužil, takže tam to bylo trošku blbý. Vlastně ta výhra jakoby propadla. Ale to jsem chtěl k tady tomu, že teda můžete podpořit takhle, samozřejmě můžete pořád kupovat trička a tak dál. Takže to je jenom k tomu. A díky za stahování a za hvězdičky, jsem chtěl ještě říct, protože se blížíme k 200 000 stažení. 200 000 stažení, už je tam. Ještě odpoledne, když jsem koukal, tak už to tam nebylo. Bylo tam nějakých 199 000, asi 24 nebo tak nějak. Takže díky za stažení. Protože samozřejmě má cenu hvězdičkovat a stahovat. Jo? A samozřejmě nejenom já, ale všichni český autoři si to... Všichni český autoři si to zaslouží. Tak, to bylo asi vše, já nevím, jestli máte něco, já jsem chtěl rychle tak nějak probrat všechno, co vlastně je novýho teďko, a hlavně to, že zítra stream nebude, protože to nebudu stíhat, ale zítra zahraje Český Budějovice živitelka, a bude točení, focení a přijedu domů večer, takže na stream nebudu mít 100% náladu a V sobotu jedeme do Mostu vlastně, jo, že to taky nebude čas. Pepa je líně v sobotu, ku stránku, vlastně se tam bavíte mezi sebou, OK. Linku na drtič kamene, budeme drtit kámen a vysypávat cesty. Dobrá, za mě je to teda vše. Pokud máte něco na srdci, tak ještě vám nechám pár minut. Můžete si napsat, co si přejete. Já vám to stejně nepořídím. Co? Dej si kameru na lebku a choď s náma. Co? Nechápu, já nemám jak si kameru předělat na lebku, to za prvý. Jo, takhle, ty myslíš, jako, že stream bych dělal, no, tak to bych asi datama neužil, protože já si data platím vždycky jenom takovou symbolickou stovečku a to využívám vždycky, když nemám připojení k Wi-Fi. Takže já data jako víceméně nepotřebuju, když si potřebuju něco zjistit. Tak buď to si počkám na nějakou Wi-Fi, anebo ty data prostě, ta stovka mi vydrží třeba na měsíc, jako. Že tam by mi to kilečko asi moc dlouho nevydrželo na stream, a hlavně nevím, jak to tam je se signálem. Asi to tam bude dobrý, protože je to výstaviště, tak kvůli třeba platbám, a tak tam bude asi fajn. Tak, no. Já se tady pustím dál do Vysrála. Tady to jsou díly ze starého, z toho, co vlastně je v muzeu teď momentálně. A všechno tady to se upravuje na lepší nějaký velikosti a tak, aby to vypadalo prostě. Jako mě čeká přes víkend vytisknout ta nádrž. Což zase bude rozfiknutý na půl, takže to budu tisknout ze dvou dílů, nebo na dva díly. Pak teprve to budu lepit dohromady. Teď momentálně, co mám kompletní, tak to je vlastně to, co vidíte tady, kromě té nádrže.
Vlastně takhle mám rám a kabinu. Teď budu připravit sedačku, ten sloupek vlastně řízení, volant a tak podobně. A až to budu mít vlastně ty díly hotový, tak si dáme jeden stream, kdy to budu chtít slepit od začátku až do konce. Pořídil jsem si vteřiňák a pořídil jsem si aktivátor, který vlastně to urychlí, to schuntí to vteřiňáku ještě víc a vytvrdí to, takže se lepí líp. Takže si dáme jednou streamek, nebude to tak dlouho trvat, myslím si, že pár dní prostě ještě teď budu tisknout díly na to a pak si to slepíme přímo online. Dobrá, hele, když jsi hrál s chmelem na Lipně, no, něco jsem převedl, respektive strhávač tak sice jakoby je převedený, ale je přemapovaný a tam vlastně o to, co byly hadice předtím a tak, tak o to jsem přišel. Takže má jenom nějaký základní nějaký animace a tak. A Kára, tak tam jsem musel hodně improvizovat, protože nepřišel jsem na způsob, jak udělat takový ten plane, jak byl dřív, že vlastně byl placatej a začal se pomalu jakoby zvyšovat. Jo? Že to nebyl klasický plane, jak je teďko vlastně v 19 dělaný, ale je to plane jako byl třeba na ve 13, že to bylo prostě fakt placka a ono to pak narůstalo vlastně, jo. Zadával si vlastně scale vlastně výšku, šířku a tak podobně, jo. Takže tady na to jsem nepřišel, ale jestli to ještě funguje vůbec v 19, tak jsem to musel trošku pořešit jiným způsobem a nevypadá to tak dobře, ale posloužilo to prostě. Jo, ale bylo to jenom víceméně na pár fotek, já jsem to nějak nechtěl zase nějak extra dráždit, protože já bych to třeba i vydal, ale ty mody prostě nejsou na takový úrovni, abych se mi chtělo prostě to. Na to filmu, no. Jo, nechci to vydávat prostě v tady tom stavu, je to běs. Takže tak. Ale já vám děkuju, že jste přišli, že jste sledovali, probrali jsme si nějaký novinky, co se týká FF22, FS19, stavu tadyhle 3D tisku a toho, že vlastně se chystám na teda zemi živitelku, kde se budeme moc třeba potkat, já se sebou beru nějaký klíčenky, náramky a takovýhle, takže když mě tam někde odchytíte, bude to tentokrát trošku složitější, protože na sobě nebudu mít ani veřácký triko, ani chmeláčkový, ani nic podobného. Takže možná, že se vezmu kšeltovku akorát nějakou, takže kdo mě pozná, tak si mě může odchytnout někde, ale nebudu se hlásit tentokrát. Tak, to je vše. Díky, že jste přišli, díky, že jste sledovali a zase teda příště nějakého dalšího videa nebo streamu. Čus, Verunka říká pápe.